A teď k vlastní prezentaci. Jmenuji se Robert Kukula a jako vedoucí obchodního týmu divize spotřebního materiálu a laboratorního vybavení bych vám dnes představil pár novinek z části portfolia produktů pro úpravu vzorku od společnosti Agilent Technologies. Hlavní téma mé dnešní prezentace jsem zaměřil na filtrační viálky Captiva, kde se proces filtrace vzorku provádí přímo ve viálce. Zde si můžete prohlédnout základní schéma filtrační viálky, která na rozhraní pístů a těla viálky obsahuje konkrétní typ filtrační membrány. Po nadávkování vzorku do vnějšího těla viálky opatrně zatlačíte píst s filtrační membránou dovnitř a membrána postupným pronikáním do vzorku zachytává částice, které nechceme mít v přefiltrovaném vzorku ve vnitřní části viálky. Jedná se o plastové polypropylenové viálky. Prozatím jsme schopni nabídnout 4 základní typy filtračních membrán. Teflon, nylon, regenerovatelnou celulózu a polyéter sulfon. A všechny tyhle typy membrán jsme schopni od sebe na první pohled rozlišit podle barvy víčka viálky, jak je vidět na obrázku. Stejně tak můžete snadno rozeznat velikost poru filtrační membrány, buď to 0,45 mikronů, kde septum víčka zvenku obsahuje červený silikon a uvnitř bílý teflon. V případě 0,2 mikronové membrány je to opačně, zvenku je bílý silikon a uvnitř červený teflon. Zde uvádím i základní doporučení pod obrázkem, v jakém rozsahu pH byste měli pracovat při výběru vhodného typu filtrační membrány. V podstatě všechny jsou kompatibilní v relativně velkém rozsahu pH. V nejširším rozsahu je použitelná teflonová membrána od 1 do 14, případně poměrně velký rozsah pH ještě pokrývá polyéter sulfonová membrána, která je zároveň unikátní, co se týče aplikačního využití, kdy se skvěle hodí pro filtraci biologických vzorků, včetně analýzy proteinů, případně nejvíc vyhovuje také pro aplikace LC-MS. Porozita filtru 0,2 mikronů se hojně využívá ve spojení s UHPLC technikou. Jinak ještě dost důležitá zpráva. Pro zákazníky máme k dispozici vzorky všech filtračních viálek zdarma k testování. Takže pokud budete mít zájem o konkrétní typ s konkrétní membránou a porozitou, stačí nám dát vědět. Například můžete vyplnit krátký poptávkový formulář přes odkaz na náš web, který uvádím i zde na tomto snímku v dolní části a vzorek vám rádi doručíme. Už na prvním snímku prezentace bylo patrné, jak je celý proces filtrace jednoduchý a nyní bych ještě rád zdůraznil i nenáročnost celého procesu na spotřebu dalšího laboratorního vybavení. Pro naplnění vzorku do vnějšího těla viálky úplně postačí jednoduchý plastový pipetík, jak je vidět na obrázku vlevo. Takže není potřeba žádnou manuální stříkačku. V dalším kroku, obrázek uprostřed, opatrně vložíme vnitřní část viálky s odpovídající filtrační membránou do vnějšího těla viálky, zatlačíme dovnitř a po pár vteřinách je vzorek přefiltrován a viálku můžete vložit přímo do autosampleru a pokračovat v další části analýzy. Tímto snímkem bych chtěl připomenout pro srovnání, jak vypadá celý proces filtrace za použití klasických stříkačkových filtrů. Na první pohled je zřejmé, že pokud se rozhodnete pro filtrační viálky, ušetříte nejen samotné stříkačkové filtry, ale také další spotřební materiál, jako třeba klasické plastové stříkačky
které jsou často větších rozměrů než malé plastové pipetíky, takže nemusíte ani vzorek přelévat do větších kádinek a podobně. Myslím, že ani nikomu nemusím zdůrazňovat větší pracnost celého postupu filtrace pomocí stříkačkových filtrů ve srovnání s filtračními viálkami. Pro uživatele, co testují více vzorků najednou, firma Agilent připravila jednoduchý nástroj pro snadné uzavírání filtračních viálek a pomocí tohoto nástroje můžete uzavřít dohromady až 9 kusů filtračních viálek. Aby byly všechny podstatné informace na jednom místě, doplnil jsem zde seznam dostupných produktů filtračních viálek. Jak už jsem zmiňoval na předchozích snímcích, jsou zatím dostupné filtrační viálky s membránami teflon, nylon, regenerovatelná celuloza, polyéter sulfon, buď s porozitou 0,45 mikronu nebo pro UHPLC techniky 0,2 mikronu, plus odpovídající nástroj pro uzavírání filtračních viálek. A na všechny tyto produkty nyní můžete využít zaváděcí slevu 25%, stačí v objednávce zdůraznit příslušný promokód, jak je uvedeno na tomto snímku. Stříkačkové filtry, pokud by někdo chtěl u nich zůstat, jak už jsem zmiňoval a srovnával s použitím filtračních viálek, možné to je, nabízíme poměrně širokou paletu stříkačkových filtrů v našem portfoliu od různých dodavatelů. Přes web HPST se dostanete třeba na původní stránky Labikomu s novým vzhledem a zde již můžete hledat informace například podle příslušné sekce portfolia, jak vidět modrý pás nahoře, v případě třeba příslušenství vzorku pro úpravu vzorku a stříkačkových filtrů pod oblasti filtrace můžete najít vhodné letáky pro usnadnění výběru konkrétního produktu. Zákazník si snadno může stáhnout třeba leták s katalogovými čísly, popisy a cenami výhodných balení stříkačkových filtrů značky Agilent. To je ten odkaz úplně dolů. A nebo třeba nad tím je odkaz, kde si můžete stáhnout užitečný plakát, kde ho uvádím pro ilustraci jenom malou část z něho na tomto dalším snímku. Je tam přehled nejpoužívanějších rozpouštědel a jejich kompatibilita s typem filtrační membrány, rovněž základní kroky, jak filtrovat vzorek pomocí filtrační viálky anebo pomocí stříkačkových filtrů. Kromě již zmíněného odkazu na náš web lze celý plakát stáhnout již přes vyhledávací okno na stránkách Agilentu, stačí tam zadat příslušný interní publikační číslo, uvedené právě v pravém horním rohu tohoto snímku. Nyní se dostávám k další části mé prezentace. Na úvod jsem mluvil o novinkách z portfolia pro úpravu vzorku a v této části bych stručně představil další z nich. Jedná se o produkty, které mají uživatelům poskytnout možnost účinného odstranění lipidů z různých typů vzorku bez ztráty samotného analytu, co by mohli ocenit zvlášť pracovníci nebo uživatelé používající LCMS a GCMS techniky. Produkty EMR Lipid se nabízí ve formatu SPE kolonek v objemech 1, 3 nebo 6 ml a rovněž ve velkém formátu 96 jamkových desek. Následující snímek nám přináší pohled na stručné schéma celého procesu, kde je vidět, že po úvodních fázích dochází k odstranění lipidu ze vzorku a také proteinu, pokud do postupu zahrnete krok precipitace proteinu. Na pravé straně snímku je zobrazen podrobnější postup s detailnějšími informacemi o použitých činidlech, s doporučenými objemy a ředěním a podobně. V závěrečné fázi celého procesu můžete nechat vzorek odkapat přirozeně s využitím gravitační síly, pokud máte dostatek času, nebo pro urychlení postupu využít vakuový manifold, případně tlakový manifold. Stejně tak lze místo tlakové filtrace využít odstředivou sílu centrifugy, pokud centrifuga je vhodná pro
použití 96 jamkových desek. Zde pro přehlednost opět uvádím dostupné produkty Captiva EMR Lipid pro odstraňování lipidu ze vzorku a opět bych rád upozornil na zaváděcí slevu 25%, pokud do objednávky vyplníte kód EMR. Další podrobnosti k těmto produktům uslyšíte zhruba za 2 týdny, kdy se tématikou odstraňování lipidu ve vzorku bude zabývat kolegyně v samostatné prezentaci, opět formou online webináře a o přesném termínu tyhle prezentace vás budeme včas informovat. Aktuální seznam prodejních akcí najdete v příslušné sekci našich stránek. Zde přikládám jenom jednoduchý náhled, kde jsou vidět například zmiňované slevové akce novinek z portfolia Agilent pro úpravu vzorku, jak už jsem zmiňoval, filtrační viálky, případně SPE kolonky nebo 96-jamkové desky na odstraňování lipidů ze vzorku s označením EMR Lipid. Kromě toho nabízíme celou řadu slev pro další produkty jiných dodavatelů z naší pestré nabídky, jak uvádí tenhle ten snímek. Řada zákazníků už ví, že firma HPST nabízí celé spektrum přístrojové techniky a spotřebního materiálu, například Agilent Technologies, Gerstl, Peak Scientific, Marques, Tecmar a mnoho dalších. Od ledna letošního roku se nabídka společnosti HPST rozrostla a uživatelé laboratoří tak pod jednou střechou mohou najít rovněž širokou paletu portfolia spotřebního materiálu a laboratorního vybavení. Jelikož jsme teď limitovaní časem, na tomto snímku jsem shrnul jen zlomek toho, co jsme schopni nabídnout pro potřeby laboratoří, například na téma filtrace. Takže si u nás vyberete třeba různé typy Vortexů, uvádím příklad od firmy MuLab Vortex Mix 28, nebo od středivek třeba od firmy Benchmark Scientific uvedená odstředivka je schopna právě používat 96 jamkové desky. Případně zde nabízíme celou řadu vakuových nebo tlakových manifoldů od různých dodavatelů, uvedený zde Biotage, tlakový manifold s příslušenstvím, nebo Medivax, vakuový manifold i s daným příslušenstvím. Případně pokud budete potřebovat vývěvu, tak i vývěvy k těmhletěm vakuovým manifoldům samozřejmě jsme schopni z našeho portfolia nabídnout. Nabízíme také různorodou paletu chemikálií a rozpouštědel. Už pár let je to značka Honeywell z bývalého portfolia Sigmi Aldrich a jsme schopni zajistit také standardy a referenční certifikované materiály, dokonce i na zakázku pro potřeby vašich laboratoří od různých renomovaných značek, jako třeba Soul Standards, Wellington, Chiron, LGC, nebo nově i od firmy Agilent, která nabízí standardy od bývalé společnosti Ultra Scientific, případně standardy proteínů z portfolia bývalé společnosti Prozyme. Naši kolegové jsou vám schopni nabídnout rovněž špičkový laboratorní nábídek od firmy Waldner se zaručenou a spolehlivou německou kvalitou. Stejně tak nabízíme komplexní řešení pro oblast diagnostiky a molekulární genomiky. Na našich stránkách lze najít další detaily k příslušné problematice, která by vás zajímala, případně se na nás můžete obrátit přes odkazy na kontakty, kde jsou uvedené další podrobnosti k portfoliu, které jsme schopni nabídnout. Pro přehlednost zde uvádím jen kontakty na regionální produktové specialisty pro divizi spotřebního materiálu a drobného laboratorního vybavení, které můžete oslovit ve svých regionech a oni vám pomohou připravit řešení šité na míru pro vaši laboratoř. Kontakty lze dohledat přes stránky HPST, jak už jsem zmínil u předchozího snímku, nebo přes stránky bývalé firmy Labicom s novým vzhledem. Někteří uživatelé už delší dobu využívají výhody snadné orientace v široké nabídce produktu a rovněž funkce, které přináší náš e-shop.
Všechny tyto nástroje jsme pro vás zachovali i po sloučení s firmou HPST, jak vám přiblížím v závěrečné části naší prezentace. Než přejdu k vysvětlení některých funkcí e-shopu, ještě bych stručně představil aspoň tři základní zdroje informací, které můžete využít pro dohledání detailů k produktům, které jsem dnes prezentoval z nové části portfolia pro úpravu vzorku, jak filtrační viálky, tak případně portfolio EMR Lipids pro odstraňování vzorku lipidu ze vzorku, případně proteinů. Tyto zdroje informací vám poskytnou teda řadu dalších faktů k těmto diskutovaným tématům a můžete je snadno získat právě s pomocí toho, že je stáhnete vložením těchto kódů nebo čísel interních publikačních do vyhledávacího okna na stránky Agile & Technologies. Na pravé straně vidíte odkaz pro přímé přihlášení do našeho e-shopu. A pokud po přihlášení, po zaregistrování zadáte do vyhledávacího okna například heslo filtrační viálky, otevře se vám seznam všech dostupných filtračních viálek, které jsem právě dnes prezentoval. Když budete chtít některou z těch viálek si vybrat, například tady uvádím nylonovou filtrační viálku s porozitou 0,2 mikronu, můžete ji snadno vybrat kliknutím a přenesením do košíku, jak už to znáte třeba z e-shopu jiných značek nebo firm, které používáte. A pokud chcete uplatnit případnou slevu a víte z akčních stránek nebo ze sekce, kde má vlastně uvedené aktuální akce, jaký promokód na dané filtrační viálky lze použít, tak zadáte ten promokód do příslušného políčka v levé části snímku a po zadání promokódu se vám na daný produkt uplatní automaticky sleva 25%, takže pak kromě katalogové ceny vidíte už i konečnou cenu na e-shopu. Tenhle ten formát můžete použít i tím, že vlastně buď to teda vám stačí tenhle ten náhled, jak vidíte, můžete přes tlačítko pokračovat a objednat, pokud chcete objednat, jenom je tenhle ten jeden produkt a automaticky teda se odešle objednávka k nám a vám přijde potvrzení na e-mail, že objednávka byla doručena a už se pod tím zabývají potom pracovníci v logistice. Pokud ale vaše oddělení objednávek neumožňuje objednávat prostřednictvím e-shopu, nevadí, můžete využít tenhle ten produkt nebo rozhraní e-shopu k další komunikaci s námi, například formou takzvané rychlé nabídky. Pokud teda zmáčknete políčko vytvořit rychlou nabídku, nabídka ve formátu, jaký má vlastně nabídka obsahovat kompletní hlavičkou vaší firmy, pokud jste registrovaní na e-shopu naší firmy a popisem produktu i s komplet s cenou, vám přijde formou PDF do vašeho e-mailu po zadání právě po kliknutí na tlačítko vytvořit rychlou nabídku. A pak už můžete odeslat klasickým e-mailem do vašeho objednávkového systému a objednat přímo a nemusíte ztrácet čas čekáním na vypracování nabídky od nás. Jelikož nabízíme desítky tisíc položek od různých výrobců, nemáme možnost vložit u všech produktů aktuální cenu, takže pokud se vám někdy u některých produktů objeví heslo cena na vyžádání, pokračujete dál přes tlačítko pouze poptat. Nyní je na tomto snímku vyšeděné, protože cena tam je, takže není důvod pouze poptat. Tím vlastně vytvoříte automatickou poptávku v našem systému a příslušný regionální produktový specialista vám nabídce doplní chybějící ceny. Tím se dostávám do finále dnešní prezentace, kde bych rád shrnul důležité informace, které jsem vám dnes sdělil. Měli jsme možnost se seznámit s jednoduchým postupem filtrace použitím nových filtračních viálek Agilent, co přináší časovou úsporu a rovněž úsporu dalšího spotřebního materiálu ve vaší laboratoři. Další výhodou je i fakt, že předcházíte kontaminací vzorku.
Vialky filtrační jsou dostupné zatím ve 4 typech filtračních membrán: teflon, polyetyr, sulfon a nylon, případně regenerovatelná celulóza, a ve 2 typech porozit 0,2 a 0,45 mikronů, a dají se snadno od sebe odlišit podle barev víček nebo případně podle barvy septa. Také jsem vám stručně představil produkty EMR Lipid pro účinné odstraňování lipidu ze vzorku bez ztráty analytu. Obě skupiny produktů lze uplatnit zaváděcí slevu ve výši 25%. Děkuji vám za pozornost. Věřím, že poskytnuté informace byly pro vás užitečné. Budeme se těšit na vaši účast během dalších prezentací, které jsme si touto formou online webinářů pro vás připravili. Nyní, pokud máte nějaké dotazy, můžete ještě zkusit vložit do okna otázky a odpovědi. Máme zhruba pár minut času do konce, kdy se pokusím na některé dotazy odpovědět. Pokud nestihnu na všechny dotazy odpovědět, případně bychom neviděli všechny dotazy správně a načítli by se nám až po odeznění prezentace, pošleme vám odpovědi prostřednictvím mailu, který jste uvedli při registraci. Nahrávku prezentace umístíme na náš web. Například ji můžeme dát do sekce akce, kde vlastně aktuální události jsou v tomto seznamu nebo v tomto tvaru, jak tady uvádím na tomto snímku prezentace. Zde třeba v případě 14. května webinář, a u toho webináře bude právě odkaz na nahrávku, kterou si můžete stáhnout, pokud jste neměli možnost slyšet celou prezentaci od začátku, nebo byste si chtěli prezentaci spustit znovu a zaměřit se na nějaké detaily z ty dané prezentace. Mimo jiné zde uvádíme i seznam připravovaných dalších událostí, dalších seminářů nebo online webinářů, a nahrávku také můžete získat přes náš YouTube kanál, kde uvádím odkaz úplně ve spodné části, úplně části tohle snímku. Přeji vám hezký zbytek dne a teď ještě bych se teda podíval s dovolením do četovacího okna. Nevidím zde žádné otázky ani odpovědi. Pokud byste i přesto měli chuť položit nějaké otázky, tak určitě můžete udělat formou e-mailu nebo formou poptávkových formulářů na našich stránkách a na základě toho se daný příslušný obchodník bude vaším požadavkem zabývat a odpověď vám pošleme. Ještě jednou přeji hezký zbytek dne a děkuji za pozornost.